Dneska máme Budišov září 2015. A já, než jsme si připravovali tuhle tu budišovskou akci, tak jsem si, ono se to vždycky zvrtne jinam, samozřejmě, že jo, máme nějaký téma, a pak se probírají ty aktuální věci, často, ale já jsem si říkal, tak o čem bychom měli, že jo, měli jsme různý témata, zprava, zleva, co se týče duchovna, sebepoznání, a já vám řeknu, že mně přijde, že v dnešní době je duchovní deprese mezi lidma, že nikdo se o žádný duchovno zajímat nechce. Nějaký svatý knížky číst, tím si radši lidi vytřou zadek, než aby si to dali do hlavy, kam to patří, jo. A dnešní doba se sklouzla do takového toho chamtivého komerčná hamounění a v podstatě hlavní duchovním objektem sebepoznání je já mít. Nevím, jestli to znáte, já mít. Já to znám na šutrech, musím mít šutr, že jo. Ale každý to má někde jinak postavený, že chce já mít. No a tak jsem si říkal, když teda to sebepoznání lidi nechtějí ani moc slyšet a bojí se toho jako čert kříže, protože najednou bychom zjistili, že si žijeme úplně nějak docela divně na hlavu, tak na ten podzimní Budišov jsem si řekl, tak to všechno dáme do ty roviny naší knížky, kterou budeme křtít zítra, ale aspoň si takhle představíme. My jsme z jara s Míšou, s Plachým psali tři to bylo dohromady, tuhle knížku. Určitě jste četli Milarepu tibetského rošťáka, takovou tlustou bichli o Tibetu, a už nikdo nepředpokládal, že tohle by mohlo mít pokračování, tahle knížka, protože tam už všechno bylo jakoby řečeno, že jo, Milarepa fouknul, lidi chudáci tady zůstali bez něj sami, ty žáci, že jo, nevěděli, co hroupa má dělat, tak si vytvořili modlu, světce a tak. No, ale ten příběh pokračoval a tady v tomhletom téhle knížce je popsány další děj. Je to, upozorňuji, sci-fi román, je to tady napsaný, jo, zádu. Takže tomu nevěřte, prosím vás. Pokládejte to za to, že to je vymýšlení, jo. Je to jako fantasy knížka, že jo. A odehrávalo se to v Tibetu a mě ta knížka dala, každému ty informace dají něco jiného. Pro mě to bylo velice nepříjemné zjištění, že když dva, nechci říct lidé, protože jeden z nich nebyl člověk, jo? Když dvě bytosti inteligentní najdou souznění v duchovní oblasti, tak se může i z Marťana, i z člověka, i ze Saturňana, i Marťana stát takový kamarádství, může vzniknout takové přátelství, že všichni můžeme se z toho hodně poučit. A myslím si, že v dnešní době, kdy nefungují pomalu ani partnerství, natož nějaký přátelství a kamarádský vztahy, tak tohle může být obrovská inspirace, že v podstatě jsou možnosti a jde to, aby si dva lidi věřili, aby byli, dá se říct, tak si blízcí a ne sexuálním způsobem, ale prostě od srdce, že v dnešní době, když je někdo si blízký, tak hned se vytahává pták a už se na to jde, jo. Že vlastně můžou být lidi i kamarádi na ty duchovní bázi, kdy společně kráčíme podobnou duchovní cestou a rozumíme si, nevím, jsme na stejné vlně. V dnešní době, když se takhle lidi najdou, tak dřív nebo později se snaží jeden druhého využít a zneužít, protože máme tady penízky, někdo jich má víc, někdo jich má míň, závidí se. Ale v téhle knížce je popsáno možná svým způsobem určitě zrcadlo naší doby. Protože dnešní doba je na hlavu, jo. A málo kdo si to chce vůbec připustit, natož si to uvědomit, protože to by byl strašný průser, že jo. Jíme nekvalitní potraviny, vládnou nám nekvalitní lidé, kteří si chtějí nakapsovat sami pro sebe. V partnerstvích je to vypadá velice podobně, kdy každý pokládá svůj zájem a svoje užívání za přednostní záležitost a prdí na toho nejbližšího člověka. V podstatě bych řekl, že naše morálka se zroutila. A to celoplošně a celosvětově. Není tady žádná víra, která by, i když jsou tací, co víru mají slepou, třeba muslimští, že jo, tyhle ty islamský stát, který je zmanipulovaný americkýma, bych řekl, výzvědnýma službama, který to zneužili, tuhle tu náboženskou, ten potenciál, ty slepý víry a už se válčí a řeže. Ale to není naše téma. Vítám vás na Budišově podzimním roku 2015 a naším tématem je, co si o nás asi tak myslí návštěvníci z hvězd. Konečně tady máme ufouny, to jsme zatím ještě nikdy neprobírali. A já vám řeknu jednu zajímavou, můj zajímavý postřeh. Každý večer manželka musela číst dětem
pohádky. Si koupila knížku a před spaním se čtou pohádky. No, ale to skončilo, protože dětičky zjistily, že o strašidlech to je mnohem zajímavější. Jo? A já jim začal vykládat o strašidlech. Jo? No dobře, to je tak na 5 dnů, že jo? Máme upíry, čerty, pak máme nějakou bílou paní a člověk najednou už to dochází. Jo? Po ty bílý paní už toho moc není, těch strašidel. Že jo? A pak jsme vymysleli, že budeme mluvit o hodných strašidlech. Super, těch je strašně moc. Jsou andělé a andělé a andělé a jsme zase v koncích, protože těch hodných strašidel moc není. Jo? Pak duši hodní, no ale to jsou všechno strašidla. No a pak kluci, že chtějí další strašidla, jsem říkal, no a počkat, tak tímhle strašíme děti, že jo, těma jako čertama, andělema a jsou přeci nějaký strašidla, co se bojí dospělí. A jsou to mimozemšťané, že jo. Ježišmarja, tady byl ufoun. A toho se bojíme my? My se bojíme, že by existoval nějaký týpek z jiný civilizace, z jiný galaxie, který by měl mnohem lepší technický a nedej Bůh i duchovní znalosti než my samotní. My jsme tady přeci páni tvorstva, páni planety a my tady tomu musíme šéfovat. A najednou, kdyby tady byl nějaký ufoun, když to tak řeknu v uvozovkách, nějaký mimozemšťan, který by byl na tom líp než my, tak se ho zákonitě budeme bát. A myslím, že se tohle bojí nejvíc ty moci páni, kteří prostě tady vládnou těma zbraněma a armádama a státama a mocí, že by najednou se zjistilo, že tady existuje nějaká civilizace mimozemská, která je na tom mnohem lépe, co se týče techniky a technologií a všeho ostatního. A myslím si, že oni to moc dobře vědí, proto se tohle téma nadlehčuje a jako nějakým způsobem znevažuje, protože dosy mě říkal, a to zase já nerad mluvím o Bohu jako takovým, ale tady někdo mě říkal kdysi dávno, že, nebo jsem to zaslech někde, že to by Bůh strašně plýtval prostorem, kdyby vytvořil celý vesmír jenom pro nás, pro lidi. A myslím si, že ten život je i někde jinde, než jenom na naší připrdlé malé planetě, ale my si ve své nabubřelosti a píše a povýšenosti myslíme, že existujeme na tomhle světě fyzickým jenom my. A teď si představte, čistě hypoteticky, že naše civilizace se za nějakých pár tisíc let vyvine tak daleko, že budeme schopni létat na vzdálené planety. Po čemž sníme? Američani, ty by vzali bagr, elitní komanda, mariňáky, naložili by to tam, teď by objevili nějakou planetu, vystřelili by tam ty domorodí indiány, že jo? V tom už mají praxi, dali by je to z rezervace, tam by je postupně otrávili pivem a tak, a kořalkou, no a měli by zase zlato a diamanty a strategické suroviny. Takhle bychom postupovali dneska. Ale představte si, že bychom se opravdu jednou dokázali přesunout pomocí nějakých těch rachejtlí a strojů a zařízení úplně do jiných světů. Teď tam přijdeme, zjistíme, že tam život někde je, že tam je nějaká civilizace a najednou přijdeme a najdeme tam lidoopy v jeskyní, že jo? Který se klaní nějakým modlám a mlátí se tam kyjama po hlavě. No přeci nedáme kalašníkov do ruky, aby byla zábava, že jo? To už jsme zkoušeli tady na těch rozvojových zemích, že jo? V Africe, že jo? Tam taky ty lidi byli z našeho úhlu trošku primitivní a co jsme jim dali jako naše civilizace první kalašníková? A co oni s tím? No postříleli se, že jo? Tak to je jasný. A postříleli všechno, na co dosáhli. Takže určitě, když sem přijde nějaká civilizace mimozemská, když to tak řeknu, a uvidí to naše blbnutí, tak si musí ťukat na čelo. A říci, to jsou zrovna ty lidoopové, bydlí v jeskyních, mlátí se kyjema po hlavě a absolutně nechápou, o čem ten život je a jsou na začátku poznávání života a jeho skutečných principů a smyslu života jako takového. A dnešní přednáška první jsme nazvali Jsme jedinou inteligentní civilizací ve vesmíru. Já se zeptám takhle kolektivně nás tady pár, a kdo si myslí, že jsme jedinou civilizací v celém vesmíru, že vlastně neexistuje jiný biologický život? Ať zvedne ruku. Kdo si myslí, že jsme jediný v celém vesmíru, že už nic jiného není tady? Žádný biologický život? No, zvedni tu ruku, aspoň jedna, no konečně. Tak... No, ale aspoň někoho tady máme. My se do tebe teď všichni obujem, neboj.
teď budeš obětním beránkem. Já když studuju život, ten náš obyčejný život tady na zemi, tak člověk zjišťuje, že v podstatě hlava, náš mozek, naše vědomí, naše duše je nepřetržitě masírovaná. Nevím, jestli to znáte, ta doba teď ještě s těma masážema jakoby přitvrdila a v podstatě já si pamatuju, když jsem byl malý kluk, chodil do školy, tak jsem se bál akorát Benkovskýho, ten mě vždycky rozbil držku, ale tím to skončilo. Už jsem se toho víc nebál, jakoby jo, že mě kamarád zmlátí ve škole a tím to končilo. No ale v dnešní době se člověk má možnost bát úplně všeho, kam se podívá, jestli přijde do práce, jestli tu práci bude mít, jestli v partnerství ten partner je věrný nebo není věrný, nebo jak to je, jestli teda bude válka nebo nebude válka, jestli děti drogujou nebo nedrogujou. Prostě bojí se člověk milion věcí, protože těch nástrah, těch stresujících, dá se říct, přibývá, neubývá. A zrovna jsme s Kanečkem tady, když vypisoval ty všechny věci tady proubytovaný, si tak povídali a vlastně on říkal, že proč ten život není jako pohoda. Jo? Teď přeci jsme tady od toho, abychom si užívali, aby jsme měli radost ze života, aby jsme sálali teplo, lásku, aspoň na 5 na 6 metrů do dálky a všeobjímající lásku, aby všichni nás měli rádi a měli jsme se všichni. Proč je to naopak? Proč jsme nasraný od rána do večera jako kavci? Proč teda každý den není to dobro, ale člověk, že jo, přijde do práce nebo někam a tam samý jobovky, nic se nedaří, všichni se snaží nějakým způsobem člověka podvést, odrbat. Proč je to takhle blbě jako postavený? Jak to, že si teď v současné době dělá každý, co chce a mně přijde, že už jsou lidi tak otrlí, že i ty politici, i podnikatele už prostě řeknou, kradem, no a co?